Už tradičně se na sklonku léta uskutečnilo setkání fanklubu Petra Nováka, které organizuje agilní a neúnavný Stanislav Kolka. Odehrálo se ve dnech 4. a 5. září a první večer byl logicky věnovaný nedožitým 70. narozeninám Petra Nováka. K pohodovému hudebnímu setkání výrazně přispěli mimo jiné Jan Farmer, Obermajer, Jaroslav Bednář, Pavel Půta, František Kasla, Viktor Sodoma. Jehož vystoupením setkání vrcholilo a současně také připomenulo Viktorovi nedávné sedmdesátiny. Ve starých deskách si dnes my připomeneme nedožité sedmdesátiny Petra Nováka. Když půjdeš po cestě, kde růže vadnou, kde rostou stromy bez listí. Tak dojdeš na místo, kde tví slzy spadnou na hrob, co nikdo nečistí. Náhrobní kámen řekne ti, kdo nemohl už dát. Tak se pni ruce svý a zašeptej amen, ať si tulák nebo král. Děvče chodilo s kyticí růží rozdávat lidem štěstí a svůj smích. Oči jí maloval sám Bůh černou tuží. Pod jejím krokem hned tál sníh. Náručí plnou sázela kytky podél cest. Jednou však zmizela a jako když utne přestaly růže náhle kvést. Tak jsem jí uviděl ubohou vílu na zvadlých květech věčně snít. Všem lidem rozdala svou lásku a sílu, že sama dá nemohla. Čerstvé růže jsem tam dál. Pak jsem se pomodlil a zašeptal amen a svojí píseň jsem jí ve starých deskách Náhrobní kámen, písnička Petra Nováka a jeho textařského souputníka Iva Plicky, nahrávka se skupinou Flamengo z konce září roku 1967. Máme 21 hodin 18 minut 13.